Je? Ahoj Milano, co tady děláš? Toto je klučičí šatna. Někdo by tě tady mohl vidět. Kamile, musíme si promluvit. Mám pocit, že ses mi poslední dobou moc nevěnoval. Milano, tak to určitě nemáš pravdu, ale klidně si to mysli. Koupil jsem nám 2 lístky do zábavního parku, takže máme rande. Paní Kamile, ty seš tak cool. Seš nejlepší. Počkej, doufám, že s náma nebude Hulk. Jasně, že ne. Je to rande. Tak slib, že nikomu neřekneš o našem tajným rande. Ani Amině? Ani Amině. Dobře, slibuju. Holky, Kamil mě pozval dneska na rande. Do zábavního parku. Krutý! Jsem za vás tak šťastná, konečně můžete spolu trávit čas. Amína, rozhodla jsem se, že tě vemu s sebou. Seš jeho ségra a moje nejka. A vezmeš mě? Ne, promiň, nejsi Kamilova ségra. Holky, prosím, vemte mě s sebou, slibuju, že vás nebudu otravovat. Fajn, Steph, tak s náma půjdeš, ale slib, že nebudeš zkoušet žádný tričky. Amíno, mám ještě jeden problém, nevím, co se vzít na to rande. To není problém, jdeme do mý šatny a tam ti něco vybereme. Kruci, najsi, můžeš být opatrnej, ale mě to trefilo. Uklidni se, Halku, jsem ostrej, proto si mě Diana vybrala. Ale no tak, vybrala si tě, protože jsi synovec pana Maxe. Co? Co je to za blbost? Není to blbost. Mám napsat Dianě, jestli se mnou půjde na rande, ona to neodmítne. Halku, ty se zbláznil, ale tak jo, napiš. Chci vidět, jak tě odmítne. Tvrdí chlapi jako já nejsou nikdy odmítání, dívej a uč se. Ahoj, maličkády. Moc si mi chyběla. Nechtěla bys jít dneska večer ven? Třeba do Mekáče na nějaký burger. Ha, ani ti neodepíše. Jsi si jistý? Už odepsala. Halko, už jsem ti říkala, že mám dost. Nikam s tebou nepůjdu. Přestaň mi psát, nebo si tě bloknu. A mimochodem, nemám ráda burgery. Selhal si, Halku. Maličká dítě odkopla. Hele, kluci, je tu jedna taková malá věc. Dneska jdeme s Milanou do zábavního parku, ale hned ze státu vám chci říct, že jdem jenom ve dvou. Tak to jdu s váma. Jo, já taky. Kluci, jste hluchý? Teď jsem vám řekl, že jdeme jenom ve dvou, to znamená já a Milana. Kluci. No tak to jsi zrádce, Kamile. Jsme kamarádi, měli bychom jít do zábavního parku spolu. Hele, jste úplně blbý? Já nebudu tahat kamarády na rande. Jo, najsi, seš blbej. No dobře, dobře, já jsem si chtěl zajezdit na nějaký atrakci. Jaký atrakce? Půjdeš se mnou do posilky a zacvičíme si. Co? Proč bych měl cvičit? Podívej se na moje břišáky. Dobře, kluci, hele, tak já jdu. Bez urážky. Bez urážky. Tak najsi, jdeme do té posilky. Nech mě bejt, já nepůjdu do žádný posilky. Kruci, oni jdou do zábavního parku bez nás. No tak to musím napravit. Jdu to říct celému kampusu. And I broke records while loose leafing. I'm coming now, my roof leaving. Don't give a fuck, I don't care. Did the shit by my lonesome. No wonder now I'm on one. No shortcuts on that long run. All I really want is my share. Get on my god, on my totem, it's nothing. End of discussion. Fuck all them feelings, I throw all my pain on percussion. This is disgusting. I hear them bragging about shit that they did, and it do not move me, not in the least. They ain't been dropping no seeds in the soil, but swear that you almost spotted the feast. I've been on GOMO, SHOMO, SHOBO, ROBO. Cože? Proč tady je celý kampus? Milano, vždyť jsme si říkali, že to nikomu neřekneme. Steph, to jsi byla ty? Ne, já s tebou byla celý den přece. Tak do, nikdo jiný než my to nevěděl. Holky, přísahám, že jsem to nebyla já. Nikomu jsem to neřekla. Tak to by mě zajímalo. Jak jste se tu všichni ocitli? Když vás nikdo nepozval. Jo, fakt nás to zajímá. Nicey, co ty tady děláš? Vždyť jsme se na něčem dohodli. Ale kámo, to není moje chyba. Diana mě tu vzala. Jak to myslíš, Diana? Však si mě sem pozval ty. To opravdu nechápu. Diano, uklidni se, já ti všechno vysvětlím. Fajn, promluvíme si později.
A my jenom procházíme, rozhodli jsme se, že se podíváme na ostrov snů a chvilku pokecáme. Jo, jdeme na atrakce, protože jsme tam dlouho nebyli. Však já jsem tu ani nechtěl jít, já se bojím výšek, tady tíhle dva mě tu vzali. Hele Benzi, jestli nesklapneš, tak tě vemu na tu největší atrakci, přivážu tě tam a budeš tam jezdit, dokud se park nezavře. Pazle, já jsem Dance, ne Benz, Benz je on. Mi to je jedno. Chápeš mě, Pazle? Nikdo mě tady nenutil, já jsem to udělal sám. Tak jo, kluci, pojďme si to užít. No okej, okay. A Bable, co ty tu děláš? Ty jsi taky jenom prošel. No já tu nejsem sám, já jsem s Ponkou, my spolu chodíme. Co? My spolu nechodíme, nevěř se mu, je to lhář. Ponko, co děláš, jenom to odkývej. Hej, vůbec to neřešte, Ponka má problémy s pamětí, my jsme spolu začali chodit včera, ono už si to nepamatuje. Nebudu nic odkývat, a jenom abyste věděli, Bable to všechno vykecal. Ponko, co to říkáš, hej, vůbec si toho nevšímejte, ona si dělá srandu. Bable? Proč si to sakra řekl všem? No fajn, Bable, vyřídíme si to na kampuse, tak nám nekaž náladu. Ojojoj, už se bojím. Ahoj lidi. Učitel Max? Vy tady jste taky? Pane Maxi, co tady děláte? Jenom chci dodat, že panu Maxovi jsem fakt nic neřekl, on přišel sám. Ale to víte, já mám dneska volno a rozhodl jsem se ho strávit s přítelkyní v zábavním parku. Mimochodem, tohle je Katy a jsme fakt dobří kamarádi. Jenom kamarádi nebo více? Jenom kamarádi a nic víc. Pan Max je mazaný, on sám sebe omlouvá. Maxi, ty jim nechceš říct pravdu? Katy, jakou pravdu? No, že nejsme jenom kámoši, ale že spolu chodíme. Teď ne, uděláme to o něco později. A kdy? O něco později. Vůbec nás to nezajímá, jdem pařit. Jo, jdem. Nechápu, co už tady děláš, až budeme na pařskou dráhu. Katy, já jim to řeknu. Dylane, přestaň si počítat peníze, přijdeme pozdě. Jo, jo, už jdu, já to stejně nemám rád ty atrakce, proč jsi mě tu vzala? Měli jsme jít do nějaký fajný restaurace. Celý kampus tam bude a bude to fakt sranda, pospěš si. Milano, znám tu jednu super atrakci, určitě se ti bude moc líbit. Holky, jdete s náma? Jasně. Ne, jdeme na jinou atrakci, že jo, Stef? No fajn, půjdeme na jinou atrakci, bude to taky sranda. No, jak chcete, tak ahoj. Stef, oni tak mají rande, nemůžeme s nima všude chodit. A říkat, jdu s váma, jdeme. Pacific Rim, moje oblíbená jízda. Angie, možná bychom tam neměli chodit. Dylané, ty se bojíš? Já? Ne, mi to vůbec nepřijde strašidelné a přesně proto tam nechci jít. Aha, já myslel, že se bojíš. No fajn, tak jdeme. Tak co, kluci, nejsme strašpitli, ne? Jasně, že ne, čeho bychom se měli bát. Hele, kluci, já se fakt bojím. Mně to přijde strašidelný už samo o sobě. Umím si představit, co je uvnitř. Seš jak malá holka, mé, uklidni se, jo? Už začínám litovat toho, že jsi šel taky, ty uplakanku. No tak já teda půjdu. Ani náhodou. Když už jsi tady, tak s náma budeš až do konce. Hele, Diano, když to bude strašidelný, tak víš, co máš dělat? Jo, křičet nahlas, najít východ a utéct. Co? Proč bys utíkala? Prostě mě obejmi a všechno bude dobrý. Maxi, slib mi, že všem řekneme po téhle jízdě, že spolu chodíme. Dobře, dobře, udělám to, ale jestli tam vůbec půjdem, přijde mi to strašidelný. Pomozte mi! Dylane, vyděsil se zpětkrát. Hej, nic si neviděla, jo? Denci, ty jsi takovej uplakánek. Tak proč jste mě tam brali, to bylo strašně strašidelný. Já jsem ti říkal, že ho nemáme brát. Vůbec to nebylo strašidelný. Tak, a teď všem řekneme, že spolu chodíme, že jo? Katy, uděláme to později, měl jsem takový strach, že teď potřebuju na záchod. Mandy, co tady dělá? Co to sakra? Ahoj lidi, dneska jsme si vyšli s celým kampusem do zábavního parku a pojedu tu nejděsivější jízdu. Sledujte mě, ať vám nic neuteče. Nikdo jí sem nezval.
je taková mazaná. Se všemi si moc rychle rozuměla a chodí za všema v kampusu, jako kdyby neudělala nic špatného. No přesně, Steph, no tak, nebudeme si ji všímat. Jdeme. Můžete jít dále, příjemnou zábavu. Další. Omlouvám se, ale nemůžete. Ale proč? Tahle jízda není vůbec děsivá. Haha, protože jsi ještě nedospěla. Další. Můžete jít dále, příjemnou zábavu. Z toho si nic nedělej, Amino, můžem jít na něco jinýho. Ne, Steph, chci sem, mám plán. Sleduj. Další. Můžete jít dále, příjemnou zábavu. Děkuju. Můžete jít dále, příjemnou zábavu. Další. Dylan, nechci na tuhle atrakci a ty pojdeš se mnou. Hele, já ti dám toto a běž tam sama, jo? Klidně. To je velká atrakce. No páni. Tak jo, kluci, rozhodnuto, jdeme na tuhle. Kruci, pazna, to je fakt strašidelný. Ne, já tam nejdu. Viděli jste, jak je to rychlý? Já bych se asi počural z toho, jak bych se bál. Ty seš strašpitel. Nejsem strašpitel, jenom nemám rád rychlost. Jasně. Wow, Milano, tak jdeme na to? Sakra, je to celkem děsivý, možná jde beze mě. Ale no tak, neboj se, já tě budu držet za ruku, to bude super. Ojojoj, to je sladký. Bojíš se jít na atrakci bez Milany? Ne, nebojí. A na co tak koukáš s těma tvýma vyděšenýma očima? Myslíš, že se bojíme nějaký malý atrakce? Pozor, ale já se fakt bojím. Já si to nemyslím, já to vím. Tak tam pojď se mnou a dokážu ti, že se toho nebojím. Nebo seš posera? No. Bez problému, tak jdeme. A kdo první zařve, tak ten bude nosit celý den kostým hot dogu. Pánzle, dělej, ukaž mu, kde je tady hustý. Hlavně to neprohraj, protože tentokrát to bude hot dog a Angie s tebou rozhodně nebude chodit. Kamile, jsi si jistý, že nebudeš křičet? Ta atrakce je fakt děsivá. Milano, neboj, na 100% nebudu křičet, ale možná tak trochu omdlím. No co, tak ty jsi zakřičel. Ne, to ty jsi křičel, jak malá holka. No jo, oba jsme křičeli. Pozle, no tak nebuď naštvanej. On taky křičel, my jsme to viděli. Kamile, nebuď naštvanej, taky křičel. Viděli jsme to. Zatímco jste se tu všichni bavili, tak tamhle Bubble omdlel. Bubble? Jo, Bubble, pojďte, je tamhle. Gratulujeme, vyhráli jste jednorožce. Katy, to je pro tebe. Pane Maxi, seš tak hustej a vtipnej. Já jsem ti sliboval, že tě vezmu na ostrov snů. Můžu tě políbit? Katy, možná ne teď a tady, co když to někdo uvidí? Ale no tak, no a že to uviděj, tak aspoň budu vědět, že spolu chodíme. Dobře, tak na líčko. Omlouvám se, že vás tady ruším, ale Bubble je na tom fakt špatně. Bubble, co se stalo? Sežral moc Anna na své pici. Lidi, ví někdo, co se s ním stalo? Sežral moc pici. Co s ním tak budeme dělat? Vůbec nás to nezajímá. Bubble, stávej! Bubble, co je s tebou? Sežral moc pici. Bubble, prosím tě, proč jíš pizzu? Vždyť máš alergii na sýr. Dělej, stávej už. Asi mu je špatně a nemůže vstát. Puzzle, na co tak koukáš? Zvedni ho. Bubble, proč ležíš? Stávej. Jdeme si to užít. Jo, jdem.